Posloucháte studio Kalich Svobodného rádia. Posloucháte pořad politický islám. Kapitolou 15 a 16 ukončíme studium z knihy Síra – Život Mohameda. Minulý třetí díl z knihy Síra – Život Mohameda jsme ukončili 14. kapitolou Mohamed jako člověk. V dnešním třetím dílu čtvrté části politického islámu Budeme pokračovat kapitolou 15 Slzy džihádu a celou síru život Mohameda ukončíme kapitolou 16 Poznámky. Poté, po krátkém hudebním předělu, se začneme zabývat další knihou nazvanou Hadísi, Mohamedova Suna. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. A nyní již pojďme k dalším kapitolám knihy Síra – Život Mohameda. Následující čísla jsou hrubým odhadem počtu úmrtí káfirů způsobených džihádem politicky motivovaným jednáním. Afrika Thomas Sovel odhaduje, že v rámci Afriky bylo 11 milionů otroků dopraveno přes Atlantik a 14 milionů posláno islámským národům na sever kontinentu a na Blízký východ. Na každého zajatého otroka připadá mnoho dalších, kteří zemřeli. Odhady těchto nepřímých ztrát na životech se liší. Známý misionář David Livingston odhadnul, že na každého otroka, který se dostal na plantáž, zemřelo pět dalších, kteří byli zabiti při nájezdu nebo zemřeli v průběhu pochodu na nemoci a strádání. Malé děti, slabí, nemocní a staří lidé byli ponecháni svému osudu a brzo zemřeli, jelikož hlavní živitelé byli zabiti nebo zotročeni. Na 25 milionů otroků doručených na trh tedy připadá 120 milionů lidí, kteří kvůli tomu zemřeli. Africký velkoobchod s otroky provozovali muslimové. Takže Afrika 120 milionů Afričanů. Křesťané Islám umučil 9 milionů křesťanů. Rafael Moore ve svých dějinách Malé Asie odhaduje, že zhruba dalších 50 milionů křesťanů zemřelo ve válkách zapříčiněných džihádem. Když do toho započítáme i milion afrických křesťanů zabitých v průběhu 20. století, je to dohromady 60 milionů. Celkem 60 milionů křesťanů. Hinduisté. Coernhard Elst v knize Zpochybňování genocidy v Indii odhaduje, že džihádem proti Indii padlo za oběť celkem 80 milionů hinduistů. Následkem džihádu má dnes Indie pouze poloviční velikost oproti starověku. Pohoří poblíž Indie když se jmenuje hindukůž což znamená pohřební hranice hinduistů. Tedy celkem 80 milionů hinduistů. Budhisté Budhisté nezůstávají v dějinách války pozadu. Nezapomeňme, že pouze křesťané a židé mohli v džihádu přežít jako dhýmí, tedy sluhové islámu. Všichni ostatní museli buď konvertovat nebo zemřít. Džihad vyhladil buddhisty v Turecku, Afghánistánu, podél hedvábné stezky i v Indii. Celkový počet obětí dosahuje zhruba 10 milionů. Celkem tedy 10 milionů buddhistů. Židé Džihád ku podivu nezabil tolik židů, aby to výrazně ovlivnilo celková čísla. Džihad v Arábii byl stoprocentní, čísla však byla v tisících. Nedosahovala milionů. Poté se židé podrobili a stali se z nich dhýmí. Dhýmí islámu, kteří neměli žádnou územně politickou moc. Dhýmí tedy sloužící a druhořadí občané. Celkem, podle souhrného odhadu má džihát na svědomí smrt zhruba 270 milionů lidí. Korán 3:53: Pane náš, uvěřili jsme v to, co s nám seslal, a následujeme posla. Zapiš nás tedy mezi ty, kdo pravdu dosvědčují. Podrobení a dualismus. Poté co se Mohamed sám přihlásil za Aláhova posla, prosazoval myšlenku, že se všichni mají podrobit jeho poselství. Celý jeho svět se stal dualistickým, byl rozdělen na ty, kdo mu věřili, a na ty, kdo ne, věřící a káfiry. Dualistická etika Úspěch islámu, měřeno počtem následovníků, přišel, až když Mohamed odešel do Medíny, a začal být politicky aktivní. Jeho politika byla postavena na dualistickém systému s jinými etickými pravidly pro muslimy a jinými pro káfiry. Příkladem tohoto dualismu je, že muslim by neměl lhát jinému muslimovi, avšak při několika příležitostech Mohamed dovolil hád káfirům, aby prosadil Aláhovi zájmy. Tento dvojí morální systém byl nezbytný prochod džihádu a je aktuální dodnes. Dvojí etika vytváří někoho jiného, se kterým se může zacházet jinak než s muslimem. Je také nezbytná k vytvoření základního pohledu na světové uspořádání, které dělí zemi do dvou skupin. Dar al-Islám územní podrobení a Dar al-Harb území války. To málo, co víme o Mohamedově mládí ukazuje, že byl přítelem všech a choval se ke všem lidem tak, jak chtěl, aby se chovali oni k němu. Když však přestal být obchodníkem a stal se prorokem, jeho pohled na svět a morálka se změnili. Lidstvo začal dělit na dvě skupiny – muslimy a káfiry, se kterými zacházel rozdílně – Mohamedův vztah k lidem závisel na tom, zda se jednalo o muslimy či nikoliv. Mohamedův politický názor byl hluboce a zásadně dualistický. Jednota lidstva měla přijít pouze tehdy, když se celý svět podrobí islámu. Člověk, který jde v Mohamedových šlépějích, věří, že islámem jsou chráněni pouze muslimové. Káfirům nemusí být dopřány obvyklé morální ohledy jako rovnost, bratrství, poctivost a soucit. Z příkladů, které vidíme v Mohamedově životě, vyplývá, že káfirům je dovoleno se vysmívat, nadávat jim, pomlouvat je, vyhržovat jim, mohou být okrádáni, zotročeni, mučeni nebo zabíjeni, pokud to bude v zájmu islámu. Islámská trilogie definuje dobro a zlo. Pokud je čin namířený proti Káfirovi v zájmu islámu, pak jde vždy o dobrý skutek. Zlem je pak vše, co islámu klade odpor. Džihad Dualistická etika byla základem pro Mohamedův největší vynález džihad. Džihád to je spojení dvojí etiky s posvátným násilím. Klíčovým prvkem dualistické etiky je použití násilí za účelem úplné nadvlády, které je posvěceno Aláhem. Káfiři se musí podrobit islámu. Džihád bývá obvykle nazýván svatou válkou, to je ovšem naprosto zúžený pohled. Džihád znamená boj či úsilí. A je stělesněn v životě Mohameda, dokonalého džihadisty. V Mekce Mohamed předvedl počáteční praxi džihádu v době, kdy je islám slabý. Jedná se o přesvědčování a nenásilné konverze. Když se přesunul do Medíny, ukázal, jak džihád funguje, když je islám silný. Využívá imigrace jako nástroje proti místnímu obyvatelstvu, vytváří si politickou moc tím, že bojuje proti hostiteli, získává nadvládu nad jinými náboženstvími, používá násilí a ustavuje vládu. Džihádem se zabývají všechny části trilogie. Zopakujme si množství textu o džihádu. Trilogie celkem 31%. Hadísi 21%, Síra 67%, Korán z Medíny 24% a Korán z Meky 0%. Džihád v Mekce Z pohledu války začal Džihád až s Mohamedovým prvním smrtícím útokem v Medíně. Jeho kořeny nicméně sahají zpět do Mekky kde Mohamed proklel původní starodávné arabské bohy. Džihad je silou, která se ještě dnes projevuje v závislosti na okolnostech. Násilí nemusí zacházet dál než agresivním argumentům, výpadům, ponižováním, projevům nepřátelství, urážkám či výhruškám. Vždy je ale vše založeno na dualistickém etickém systému, který vznikl v Mekce. Právě v Mekce Mohamed svým kritikům slíbil smrt. Když vypukla vášnivá hádka mezi Mekánci a muslimy, byl to muslim, kdo sáhl po a prolil krev. Byl to muslim, Umar, kdo násilně protestoval proti básni. Mohamed byl v Mekce, když podepsal krevní přísahu s muslimy z Medíny kořenem medínského násilí byl mekánský mír. Mír, který vyžadoval podrobení. Úspěch politického islámu a džihádu Data, která se nacházejí v síře, můžeme využít jako základ pro vědecké vysvětlení úspěchu islámu. Náboženský islám je doktrína zabývající se tím, jak se dostat do ráje, a vyhnout se peklu následováním Koránu a Suny. Část islámu, která se věnuje člověku zvenčí, káfirovi, je pak politický islám. Vzhledem k tomu, jak velká část trilogie se zabývá káfirem, máme statisticky podloženo, že islám je primárně politickým, nikoliv náboženským systémem. Mohamedův úspěch nezávisel na náboženství, ale na politice. Síra, Mohamedův životopis, poskytuje velmi podrobný záznam jeho vzestupu k moci. Třináct let kázal islámské náboženství v Mekce a získal 150 stoupenců. Byl nucen se přestěhovat do Medíny a stal se politikem a válečníkem. Za posledních devět let svého života byl zapleten do nějaké násilné události v průměru každých šest týdnů. Když umíral, všichni Arabové byli muslimy. Mohamed uspěl skrze politiku, ne náboženství. Lze odhadnout, že v době Mohamedově smrti existovalo asi 100 000 muslimů. S využitím těchto informací je možné nakreslit graf. Mohamed začíná kázat. V mekce náboženství po 13 letech 150 muslimů. Po dalších 23 letech Mohamed umírá. Po 23 letech počet muslimů 100 tisíc. Vidíme tu dva odlišné procesy, náboženství a politiku. Učením a náboženstvím islám rostl tempem asi 12 nových muslimů za rok. Skrze politiku a džihád rostl tempem asi 10 tisíc nových muslimů za rok, což je takřka neuvěřitelný nárůst o více než 800 Politika byla tenkrát tisíckrát účinnější než náboženství. Kdyby byl islám pouze náboženstvím, už by dnes neexistoval. Statistiky ukazují, že islámu přinesla úspěch jeho politická stránka nikoli náboženství. Kdo tvrdí, že islám je náboženstvím míru, nechápe jeho podstatu. Moc islámu nevychází z náboženství, Hlavní roli hraje jeho politika. Na základě statistických dat můžeme udělat závěr, že islám je především politickou ideologií. Nedostižný mistr totální války Mohamed byl nedostižným mistrem totální války a do dnešního dne se mu nikdo nevyrovnal. Jeho smysl pro použití síly byl důmyslný a rafinovaný. Fyzické násilí bylo pouze malou částí toho, jak chápal válku. Proto předčí i takové vojevůce, jako byl Julius Caesar. Jiní vojenští géniové také založili říše, žádný z nich však nepřišel s postupem pro válčení a spravování říše, který by vydržel po 1400 let a stále úspěšně fungoval. Mohamedův hluboký vhled nespočíval jen ve vedení fyzické války, ale ve vedení války ideí, emocí, kultur, politiky a náboženství. Nenajdeme aspekt lidského života, který by Mohamed nepoužil ve válce. Peníze, spása, sex, kultura, náboženství, osud, rodina, imigrace, zákonníky, vláda, moc, klam, rasová nadřazenost, kmenový systém, společenství, strach, propaganda, diplomacie, vyzvědačství, filozofie, etika a psychologie. To všechno bylo použito ve prospěch džihádu. Džihád nebyl svatou válkou. Ale úplnou a totální civilizační válkou. Islamizace kultury. Sýra nám podává dynamický obraz toho, jak islám vstupuje do jiné kultury. Když Mohamed začínal kázat v mekce, nebyla zde žádná nevraživost. Islám byl představován jako logické pokračování původních arabských náboženství. Poté islám tvrdil, že je bratrským náboženstvím judaismu. Následně se stal tím nejlepším náboženstvím a všechna ostatní náboženství byla milná. Islám veřejně konfrontoval a napadal všechny aspekty hostitelských kultur. Rozvinulo se nepřátelství mezi islámem a mekánskou kulturou náboženské tolerance. Mekánci se snažili s muslimy usmířit. Kompromis však nebyl možný. Islám stále více přecházel k násilí, které vyvrcholilo válečnou smlouvou s novými spojenci v Medíně. Když se muslimové přistěhovali do Medíny, byli míru milovnými imigranty. Když ale židé prohlásili, že Mohamed není židovským prorokem, Islám se stal nepřátelským. Islám byl tím lepším náboženstvím. Pokud to neukázala debata, pak pomohlo argumentování silou. Do té doby byl rozvoj islámu v Medíně stejný jako v Mekce. Imigranti byli velmi chudí a náboženství rostlo jen málo. V Medíně Mohamed našel způsob, jak získat peníze a vyrovnat si staré účty s Mekánci, kteří se nikdy nepodrobili islámu. Řešení bylo politické džihád proti Mekáncům, Židům a jejich sousedům. Skrze džihád si politický islám za devět let podrobil celou Arábii. Mohamed a Židé. Vztahem mezi Mohamedem a Židy se zabývá velká část círy. V Mekce se jejich vztah držel v rovině náboženství. Mohamed stotožňoval Aláha s Jehovou. Mohamed nikdy nevysvětlil, kdo je Aláh. Nemusel to dělat. Aláh, měsíční bůh, byl hlavou mnoha bohů v Kábě. Kmen Kurajšovců skládal všechny přísahy Aláhovi už dlouho předtím, než to dělal Mohamed. Korán přijal židovské příběhy o Mojžíšovi, Adamovi a dalších, aby dokázal, že Alách trestá ty, kdo neposlouchají jeho proroky. Tento postoj zaujímal v mekce, kde bylo velmi málo židů. Medína byla naproti tomu asi z poloviny židovská, jejich vůdci byli slabí diskutéři, a přesto však dali Mohamedovi vědět, že není židovským prorokem. Mohamedův tón a znění Koránu ve vztahu k židům se pak změnilo. Byl položen teologický základ pro jejich vyhlazení. Když Mohamed napadnul první židovský kmen, mohli si vybrat mezi konverzí a vyhnanstvím spojeným se státou majetku. Druhý kmen byl postaven před stejnou volbu – Třetí medínský kmen si mohl zvolit přestup na islám nebo smrt. Židé z Chajbaru si mohli vybrat mezi přestoupením na islám a postavením dhýmí, trvalým postavením druhořadých občanů. Židovské kmeny nikdy nedokázaly vytvořit skutečná spojenectví proti islámu. Každý kmen stál ve svém boji proti islámu osamoceně a všechny prohráli. Trilogie je ve svých výrocích o Židech ještě negativnější než Hitlerům v Mein Kampf. Největší rozdíl mezi knihou Mein Kampf a islámskou trilogií nicméně spočívá v tom, že Hitler v první části Mein Kampf podrobně nerozebírá, jak moc Židy obdivuje. Existuje rozpor mezi tím, jak Korán zachází s Židy v Mekce a jak s nimi zachází v Medíně. Díky islámskému dualismu jsou oba postoje k židům současně pravdivé. Dhýmí Vztah mezi islámem a křesťany a židy byl sformován Mohamedem, jejím postavením dhýmí, které bylo ustanoveno v Chajbaru poté, co židé utrpěli drtivou porážku. Dhýmí je žid nebo křesťan, který souhlasí s tím, že bude po politické, kulturní i náboženské stránce druhořadým občanem. Dhýmí se vzdává všech občanských práv a platí ponižující daně. Ostatně příjmy islámské říše byly na této dani zvané džizia založeny. Otroctví Mohamed otroky zajímal, prodával, kupoval, osvobozoval, mučil, měl s nimi sex, dával otroky jako dárky pro potěšení, přijímal otroky jako dary a používal je na práci. Síra mluví v otázce otroctví naprosto jasně. V islámu je otrokářství požehnáním. Buď samotný otrok nebo jeho rodina jednoho dne konvertují k islámu, aby získali svobodu, čímž na světě přibudou další muslimové. Válka civilizací Islám je civilizací dualismu a podrobení. Naše civilizace má jednotný etický ideál, kterého sice nedosahujeme, můžeme podle něj ale soudit naše činy. A můžeme se jim řídit. Zlaté pravidlo nás vede k rovnosti a svobodě. Poznámka překladatele: Pravidlo jednat s ostatními tak, jak bychom chtěli, aby i oni jednali s námi. Rovnost a svoboda se ve světě dualismu a podrobení nemají o co opřít. Nemůžete být podrobení a zároveň svobodní. V podrobení není žádná rovnost. Představa, že lidstvo má jednotného ducha je neslučitelná s představou, že se celý svět musí podrobit islámu. Jen jedna z nich může zvítězit. Po 1400 let islám triumfoval nad Káfiry z řad křesťanů, židů, hinduistů, buddhistů, ateistů i nad těmi z Afriky. Nyní se naše kultura potácí v temnotě tvořené přístupem dhýmí. Světlo poznání doktríny a dějin politického islámu však může tuto tmu prosvětlit. Jakmile pochopíme pravou povahu islámské civilizace, můžeme se spojit a přemoci dualismus a zvítězit nad podrobením. Pro čtenáře? V tomto případě pro posluchače. Přemýšlejte nad tím, co jste se v této knize dozvěděli, a vyvoďte z toho své vlastní závěry. Teď si uděláme minutovou pauzu a po ní budeme pokračovat další lekcí. Plynule přecházíme k další knize Billa Warnera. Máme před sebou čtvrtou část politického islámu. Ta pokračuje knihou Hadísi. Mohamedova suna. Dnes uslyšíte první a druhou kapitolu Úvod a etika. Přeji vám nerušený poslech. Kapitola první Úvod Nejjednodušší způsob, jak poznat islám, je seznámit se s Mohamedem prostřednictvím jím ustavených tradic zvaných hadísy. Islám je definován Aláhovými slovy obsaženými v Koránu a Mohamedovými slovy a činy zvanými Suna. Suna je obsažena ve dvou sbírkách textů. V Síře, to jest Mohamedově životopise, a v Hadísech. V samotném Koránu se na 91 místech uvádí, že Mohamedova slova a činy jsou pro lidstvo posvátným vzorem. Hadísy neboli tradice jsou krátké příběhy o tom, co Mohamed udělal nebo řekl. Existuje mnoho sbírek hadísů, nicméně těmi nejuznávanějšími jsou sbírky od al a Abu Muslima, kterých v této knize využívám. Trilogie se tedy sestává z Koránu, Sýry a hadísů. Většina lidí si myslí, že islám je celý obsažen v Koránu. Ten však představuje jen asi 14 celé psané doktríny. Tato trilogie tvoří základ islámu a celý ho definuje. Relativní velikost textů trilogie. Hadísi 60 síra 26 a Korán 14%. Žádný z textů trilogie nedává smysl sám o sobě, ani jednomu z nich není možné dokonale porozumět bez ostatních textů. Korán, síra a hadísi jsou jednolitým celkem, který mluví jedním hlasem. Cokoliv, co v trilogii najdeme, je islámem. Úvod k hadísům. Hadís neboli tradice má obvykle délku jednoho odstavce a jedná se o čin, krátký příběh nebo konverzaci Mohameda samotného nebo s Mohamedem související. Může se jednat o triviální čin popisující například, jak se Mohamed napil ze sklenice vody nebo jak si obul sandály. Hadísi jsou sbírkou jednotlivých tradic, v arabštině se jako množné číslo hadísů používá tvar a hadís. Hadísi obsahují Mohamedovu sunu, dokonalá řeč nebo jednání, neboli jeho prohlášení. Samotná slova a činy, které by člověk měl následovat, jsou sunou. Hadísi je příběhem, který sunu zprostředkovává. Existuje mnoho sběratelů hadísů, ale nejuznávanějšími z nich byli Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, neboli Bukhari, a Abu al-Hasan muslim, neboli muslim. Většina hadísů v této knize pochází od Bukhariho. Ze 600 tisíců hadísů vybral 6720 nejvěrohodnějších, a zaznamenal je v Sahích Al-Bukhárí, známe také jako Sahích Buchárí. Dílo Muslima se nazývá Sahích Muslim. o hadísy tedy obsahují přibližně 6800 hadísů. To je obrovské množství, nicméně většina z nich se opakuje. Pokud byste prošli celou sbírku a vybrali všechny hadísy, které popisují stejné události, zůstalo by vám pravděpodobně méně než tisíc jedinečných hadísů. O čem je tato kniha? Vybral jsem některé z 13 tisíců hadísů od buchárího a Muslima a rozstřídil jsem je do kategorií. Většina těchto hadísů se týká politického islámu, tedy toho, jak islám přistupuje k nemuslimům. Tyto hadísy jsou posvátými texty. Korán opakovaně nařizuje všem muslimům, aby napodobovali dokonalý vzor Mohamedových činů a slov. Pro muslimy je Mohamed vzorem jako soused, manžel, filozof, Válečník a politický i duchovní vůdce. Mohamed je dokonalým vzorem člověka na věčné časy a za všech podmínek. Káfir V této knize budeme používat slovo káfir místo běžně užívaného slova nevěřící. Nevěřící je neutrální pojem. Korán používá slovo káfir a nejde o žádný neutrální výraz. Káfir není pouze někdo, kdo nesouhlasí s islámem. Káfir je zlý, odporný, je tou nejnižší formou života. Káfira je možné podvádět, obelhávat, nenávidět, zotročit, mučit i zabít. Běžně užívané slovo nevěřící neodráží politickou realitu islámu, a proto je tento překlad slova káfir nesprávný. Zatímco slovo nevěřící je logicky a emocionálně neutrální, káfir je ve všech jazycích hanlivý, zaujatý a nenávistný výraz. Existuje mnoho náboženských jmen pro káfiry, politeisté, modláři, lid knihy, to jest křesťané a židé, buddhisté, ateisté, agnostici a pohané. Pojem káfir je zahrnuje všechny, protože bez ohledu na to, o jaké náboženství jde, ke všem je možné přistupovat stejně. To, co Mohamed říkal a dělal politeistům, se může provádět jakékoliv jiné skupině káfirů. Islám věnuje káfirům značnou část energie. Káfirů se týká většina Koránu, 64%, Téměř celá síra, 81%, se zabývá Mohamedovým bojem s nimi a hadí si tedy tradice, jim věnují 32% textu. Káfirů se týká 50% textu celé trilogie. Zopakujme si množství textu věnovaného káfirům. Hadí si 37%, síra 81%. Korán 64%, trilogie celkem 51%. Uvádím několik odkazů z Koránu. Je dovoleno káfirovi setnout hlavu. Korán 47.4 Když se na bojišti střetnete s káfiry, stínejte jim hlavy. Až je všechny zcela porazíte, zajměte vězně a pevně je spoutejte. Je dovoleno se proti káfirovi spiknout. Korán 86.15 Tito lidé proti tobě, Mohamede, stojí spiknutí, však já rovněž chystám lest. Proto ke káfirům přistupuj s klidem a nechej je chvíli tak je dovoleno káfira zastrašovat. Korán 8.12 Ahle, Aláh vnukl andělům, jsem s vámi, podpořte tedy ty, kdož uvěřili. Já vrhnu do srdcí káfiru hrůzu a vy jim usekejte hlavy i konečky prstů. Muslim není káfirův přítel. Korán 3.28 Nechť věřící nepovažují káfiry za přátele místo ostatních věřících. Kdo tak učiní, nezíská Aláhovu ochranu a chránit může jen sám sebe. Aláh vás varuje, abyste z něj měli strach, protože každý se k němu dostane. Káfir je prokletý. Korán 33:60 Prokleti budou. Rozumí se káfiři, kdekoli se odstnou, budou zajati a bezohledně zabiti, tak Aláh dosud nakládal se všemi ostatními a nenaleznete ve Aláhových zvyklostech žádnou změnu. Káfiři a lid knihy Muslimové křesťanům a židům říkají, že jsou výjimeční, jsou lidem knihy. A bratry ve víře Abrahamově. Ale podle islámu jste křesťan pouze pokud věříte, že Ježíš byl Aláhovým prorokem, žádná nejsvětější trojice neexistuje, Ježíš nebyl ukřižován ani vzkříšen, ale vrátí se, aby nastolil právo šaria. Abyste byli skutečným Židem, musíte věřit, že Mohamed je posledním v linii židovských proroků. Tento verš je pozitivní. Korán 5:77 Řekněte, lidé knihy, nevykračujte za hranice pravdy vašeho náboženství a nenásledujte touhy těch, kteří již před vámi zbloudili a dali zbloudit mnoha jiným. Ti sami zbloudili z přímé cesty. Islámská doktrína je dualistická, takže existuje i opačný pohled. Níže je poslední verš psaný o lidu knihy, přičemž poslední verš ruší nebo nahrazuje verš dřívější. Jedná se o konečné slovo. Vyzývá muslimy kválce s lidem knihy, který nevěří v náboženství pravdy, islám. Korán 9:29. Bojujte proti těm, kteří obdrželi písmo, to je židé a křesťané, ale nevěří v Aláha a v soudný den. Oni nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel. Křesťané a židé neuctívají náboženství pravdy, dokud se nepodrobí a nezaplatí daň z hlavy, takzvanou džiziu. Jsou se poníženi. Věta oni nezakazují, to znamená, neakceptují právo šaria a věta dokud se nepodrobí a nezaplatí daň z hlavy znamená, dokud se nepodrobí právo šaria. Křesťané a židé, kteří nepřijímají Mohameda jako konečného proroka, jsou káfiři. Zatímco křesťané a židé jsou v islámu považováni za nevěřící, to znamená lid knihy, hinduisty vnímá islám jako politeisty a pohany. Výrazy nevěřící, lid knihy, pohan a politeista jsou náboženskými pojmy. Pouze slovo káfir ukazuje na shodné politické zacházení s křesťany, židy, hinduisty, buddhisty, animisty, ateisty a humanisty. Co je činěno pohanům? může být prováděno i s židy a dalšími káfiry. Je to jednoduché. Pokud nevěříte, že Mohamed je Aláhovým prorokem, jste káfiři. V této knize budeme používat slovo káfir místo nevěřící, nemuslim či bezvěrec. Nevěřící a nemuslim jsou neutrální termíny, zatímco káfir neutrálním slovem není je nesmírně předpojaté a bigotní. Tři pohledy na islám Na islám je možné nahlížet třemi způsoby. Úhel pohledu závisí na tom, jaký je váš vztah k Mohamedovi. Pokud věříte, že Mohamed je Aláhův prorok, pak jste věřící. Pokud tomu nevěříte, jste kafir. Třetí úhel pohledu je pohled Dhýmího, což je káfir, který se islámu zastává. Dhýmý nevěří, že Mohamed byl prorokem, ale neřekne nic, co by se muslimům nelíbilo. Dhýmý nikdy neuráží islám a odsuzuje každou kritickou analýzu, co by zaujatou. Podívejme se například těchto tří úhlů pohledu. V Medíně seděl Mohamed vedle své dvanáctileté manželky a celý den sledovali, jak mečem stínají hlavy osmistům židům. Usekli jim hlavy, protože řekli, že Mohamed není Aláhu v prorok. Muslimové pokládají tato úmrtí za nezbytná, protože popírat Mohamedovo proroctví je urážkou islámu a setnutí hlavy je přijatelnou formou testu, který Aláh uložil. Káfiři tuto událost vnímají jako důkaz násilí, páchaného jako součást džihádu a jako zlý čin. Nazývají to etnickou čistkou. Podle zastánců Dhýmí se jednalo o historickou událost a všechny kultury se v minulosti dopustily násilí, a nikoho bychom neměli odsuzovat. Ignorují islámské přesvědčení, že Suna, Mohamedova slova a činy jsou dokonalým vzorem chování nejen dnes, ale na věky věků. Ignorují skutečnost, že ona historická událost, setnutí hlav osmistům židům, je stále považována za přijatelnou a bude tomu tak i v budoucnu. Stačí si vzpomenout na reportéra Daniela Perla, kterému byla přímo před kamerou uříznuta hlava. Z různých úhlů pohledů bylo zabití 800 židů buď to zlem, dokonalým zbožným činem, či pouze další historickou událostí. Můžete si vybrat. Tato kniha je napsána z úhlu pohledu káfira a je tedy káfirocentrická. Na vše v islámu pohlíží podle toho, jaký to má dopad na káfiry, nemuslimy. To také znamená, že náboženství zde nehraje velkou roli. Islám jako náboženství zajímá pouze muslima, ale politická stanoviska islámu mají vliv na všechny káfiry. Všimněte si, že neexistuje správná nebo špatná možnost, pouze různé a navzájem neslučitelné pohledy na věc. Pohled Káfira je s pohledem muslima neslučitelný. Obhájci islámu se snaží přijít s nějakým kompromisem, ale to je logicky nemožné. Systém odkazů. Odkazy v tomto díle: Korán 2, 123 odkazuje na Korán, kapitolu, nebo súru 2, verš 123. Buchárí 1, 3, 4 odkazuje na sahých Buchárího svazek 1, knihu 3, číslo 4. Muslim 012 1234 odkazuje na sahích muslima Knihu 12, číslo 1234. Tato kniha vznikla upravením díla Mohamedovi politické tradice, vydaného nakladatelstvím CSP Publisher. Kapitola 2. Etika Korán 963. Což nevědí, že pro toho, kdo protiví se Aláhovi a jeho poslu, je určen oheň pekelný, v němž zůstane navždy. A to je nesmírná potupa. Lidé z vnějšku posuzují náboženství podle jeho morálních zásad. Nezajímá je ani tak to, co říkají o spasení či životě po smrti, pro ně je mnohem důležitější, co takové náboženství svým vyznavačům říká o lidech zvenčí. Základem této interakce mezi vyznavači a nepraktikujícími jsou morální zásady. Bratrství. Bratrem muslima je jiný muslim. Půchárí 1, 2, 12. Mohamed. Opravdová víra se objeví, když se osobní touhy člověka zrcadlí v přáních pro ostatní muslimy. Bulchárí 9, 985 83. Mohamed. Muslim je bratrem ostatních muslimů. Nikdy by je neměl utlačovat ani jejich útlaku napomáhat. Alláh uspokojí potřeby těch, kteří uspokojují potřeby svých bratrů. Pravda. Podle islámu nemusí být nepravdivé věci vždy lží. Bucharí, 349 857 Mohamed. Kdo přinese lidem mír tím, že vymyslí vhodná slova nebo říká příjemné věci, i když nejsou pravdivé, nelže. Přísaha je pro muslima flexibilní. Buchári 878 618. Abu Bakr dodržoval svědomitě své sliby, dokud Alách Mohamedovi neukázal způsob, jak odčinit jejich porušení. Abu Bakr pak řekl: Jestliže složím přísahu a později objevím ctihodnější přísahu, pak přijmu to lepší jednání a svůj předchozí slib nahradím novým. Pokud lhaní pomáhá islámu, není to hřích. Bůchárí 5, 59, 369 Mohamed se zeptal, kdo je ochoten zabít Kájíba, Aláhova a Mohamedova nepřítele? Na Češ bin Maslama vstal a odpověděl. Mohamed, udělalo by ti radost, kdyby ho zabil? Mohamed odpověděl, ano. Bin Maslama na to řekl, dej mi tedy své svolení, abych mohl lhát a kajíba obelstít. Mohamed odpověděl, máš mé svolení říkat mu nepravdivé věci. Mohamed vychovával Alího od jeho desíti let a Ali se později stal čtvrtým chalífou. Ali pronesl následující výrok o lhaní a klamání. 9:84 9.84.64 Když vám předám Mohamedova slova, Allah budiš mým světkem, raději bych zemřel, než abych měl předat jeho učení nesprávně. Pokud však říkám něco, co nepochází od proroka, tak je dost možné, že lžu, abych oklamal svého nepřítele. Klamání ve válce Muslim 032 6303 Podle Mohameda není lhářem ten, kdo usiluje o podporu harmonie mezi věřícími a říká a dělá dobré věci. Ibn Shihab řekl, že slyšel jen o třech výjimkách v pravidlech. O nepravdivých prohlášeních. Lži jsou povoleny ve válce k urovnání nesrovnalostí mezi věřícími a usmíření manželů ve formě manipulace nebo překrucování významu slov. Klamání, které napomáhá islámu, se nazývá takíja, to je sebeobrana, zamlčení, zbožný čin. Muslim však nesmí nikdy lhát jinému muslimovi. Lhát je přípustné pouze v případě, že neexistuje jiný způsob, jak dosáhnout cíle. Al-Tabaráni v Al-Afsát uvádí, lež je hříchem vždy kromě případů, kdy je věštřena pro dobro muslima či jeho ochranu před neštěstím. Právo Hadí si jsou základem šaríje, islámského práva. Následující Hadí pojednává o hrdelních zločinech. Zabít káfira není hrdelný zločin. Bucharí 1.3.11 Já, Abu, jsem se zeptal Alího, znáš nějaký jiný právní zdroj než Korán, který byl zvěstován Mohamedovi? Alí odpověděl: Neznám jiný zdroj kromě Aláhova zákona, Muslimovi schopnosti uvažovat, kterou mu dal Aláh, a těchto psaných pravidel jež vlastním. Řekl se mu na to: Co jsou ta psaná pravidla? Alí odpověděl: Jde o peníze, které musí vrah platit příbuzným oběti a způsob vyplácení výkupného za propuštění zajatce a o zákon, jež muslim nesmí být potrestán smrtí za zabití káfira. Přístup k ostatním muslimům Zbraně v mešitě jsou přijatelné. Mešita je politickým a společenským centrem a místem pro modlitbu. 1,8 1.8.443 Mohamed když nosíte šípy v mešitě nebo na trhu, měli byste je držet za hroty, abyste neublížili muslimům. Bucharí 8.73.70 Mohamed Ublížení muslimovi je zlý čin. Zabití muslima znamená odmítnutí Alláha. Přístup k jiným náboženstvím Mohamed si na smrtelné posteli přál v Arábii vytvořit náboženskou segregaci a použít peníze pro ovlivnění káfirů ve prospěch islámu. Bucharí 4, 52, 288 Na smrtelné posteli předal Mohamed tři poslední nařízení. Za prvé, vyžeňte káfiry z Arábie. Za druhé, Věnujte dary cizím státním činitelům a mějte k nim úctu, jak jsem to dělal já. Třetí nařízení jsem zapomněl. Otroctví Je zakázáno držet muslima a udělat z něj otroka. Pokud otrok přestoupí na islám, je přínosné darovat mu svobodu. Není ale přínosné osvobodit otroka káfira. Otroctví je v islámu požehnáním, protože se otrok nebo jeho potomci dříve nebo později stanou muslimy, aby získali svobodu. Bůháří 3, 46, 693 Mohamed řekl, jestliže člověk osvobodí muslima z otroctví, Aláho vysvobodí z pekelného ohně stejně, jako on osvobodil onoho otroka. Bín Marjana řekl, že poté, co toto Mohamedovo zjevení sdělil Alímu, tento osvobodil otroka, za kterému Abduláh nabídl tisíc dinárů. Etika zabíjení žen a dětí během džihádu Následující dva příklady stanovují pravidla džihádu. Navzájem si protiřečí. Proto lze podle potřeby použít kteréhokoliv z nich. Muslim 019 4319 V jedné z Mohamedových bitev se zjistilo, že muslimové zabili jednu ženu, avšak Mohamed zabití žen a dětí neschválil. Muslim 019 4321 Podle Sáp B. Jatama Mohamed prohlásil, patří k ním, když mluvil o zabití žen a dětí při nájezdu muslimů. Toto je Mohamedova suna. Druhou kapitolou jsme ukončili první díl čtvrté části politického islámu. Hadísi Mohamedova Suna. Za týden budeme pokračovat třetí kapitolou pod názvem Džihad. Pro dnešek se s vámi loučí Ivan Votava.